Geek of the Week. Get low when the whistle go. I'm going to rape you! Já hledám ty One Direction. Tak já jsem pěkně spocený, že? One Direction jsem dobrý. Ne, já je miluju. Ale jsou ve čtyřech, že jo? What the fuck? Hej, a já bych byl docela pěkná holka, dívej. No byl? Ty se líbíš jako... Ty připomínáš mi tu stejkou starou, člověče. Nový challenge, hoši. A to je... Oh, bože, ne! Dobrý, Jirka, už máš 400 bodů. Tak ty vole, dívej se! Hele, já pak jenom se dívím, jak už mám bodu. To vyhraješ, no? No takhle, takhle je to dobrý. Děláš si ty, brdel! Selfie time! Můžeš? Že 3, 2... Oh, jo, no. Kolik je lidí na streamu? 5900. Díky! Díky! Jo, podáš mi to mapu. Díky! Teda, a co je ten nozak? Ale tam nejsme ani jeden, vole. To mě snímá, prosím. What the fuck? Fuck off. Děkuji moc, Disney. Mám chuť přetěhnout Bedryho. Ale pst. Co? Napočítaj, co to napleve. To si děláš, kozy. Přemilku. To je klávesnice. Teď máš celý monitor. Mokrej. Košky. Mám opět celý monitor. My jsme mokrej tričky. On se poprskal celý monitor. Hej, debil. Já to viděl. Je to prank, je to prank. Je to prank. Má vole. Vato, vato, gentleman. Dobře. Pustí Alfonso.